Děkuji mnohokrát za přivítání. Já jsem trochu zaskočená tím, jak jsem zde spatřována. Vůbec, když se řekne expert, tak jdu trochu do kolen, jako, tak si teda rozhodně nepřipadám. Ale pravda je, že už se několik let věnuji. Nejdříve jsem začala se zajímat o alternativní školství, a to s ohledem na reformu tradiční školy, s ohledem tedy na to, co všechno by se dalo z tradiční, co by mohla tradiční škola z alternativních škol přijmout, aby jsme mohli hovořit v rámci reformy také o humanizaci školy. Po tom, jak jsem se tedy seznámila s různými typy alternativních škol, tak jsem se dostala k projektu Čtením a psaním ke kritickému myšlení, který se u nás začal realizovat v roce 1997. O tom se ještě zmíním více, až tedy se dostanu k tomu patřičnému oknu mé prezentace. No a prostřednictvím tedy toho, co se děje ve škole, prostřednictvím toho, jak se ve škole vůbec cítíme, a jak bychom se chtěli cítit, jsem začala uvažovat také o tématu, kterým je klima školy. Svoji dnešní přednášku jsem tedy nazvala Aktivizační metody ve výuce a klima školy. Budu se snažit dát k sobě dvě dílčí témata, kterými se zabývám a o kterých jsem už dříve přemýšlela, do jaké míry spolu souvisí aktivizace žáků a to, jak se ve škole cítí. Já na začátek svého povídání jsem formulovala několik problémových otázek a chtěla bych také tady tyto problémové otázky mít jako takovou kostru toho mého povídání a doufám, že nakonec své přednášky dospějeme také k odpovědím na tyto otázky. Předpokládám sama o sobě, že je vztah, že existuje vztah mezi uplatňovanými metodami ve výuce a mezi klimatem školy nebo třídy výuky. Je otázka ovšem jaký. A odpověď na tuto otázku bude hodně souviset s tím právě, jaké postupy práce se ve škole používají, jaký má práce ve škole, průběh a charakter. Další otázka potom zní, jak ovlivňují aktivizační metody ve výuce klima školy. A naopak, působí také klima školy na to, jaké se ve škole, ve výuce používají, mohou používat metody. A poslední otázka, ta se týká toho, jak přispívají aktivizační metody ve výuce k vytváření příznivého klimatu školy. Zdali je možné počítat s aktivizačními metodami jako s postupy, které budou žáky a učitele bavit a které také způsobí to, že se do školy budou těšit, že tam budou chodit rádi a že na školu budou také v dobrém vzpomínat. Ještě bych ráda zůstala v rámci úvodu své přednášky u toho, že bych formulovala několik východisek, které souvisejí s tím, co vám tady budu povídat. Osobně se domnívám, že přitažlivost a podnětnost života ve škole souvisí s tím, co se ve škole odehrává. Co se tam děje? Když se řekne škola, základní, střední, co se vám vybaví, jaká asociace? S čím si ji spojujete, když byste měli spojit školu s dalším slovem? Učení. Učení, co dál? Povinnost. Dobře, jako já s tím naprosto souhlasím. Co ještě? Kamarádi. Ano, výborně.
Výborně, teda jako ne tomu, že tam ta nuda je, ale opravdu je to velice významná asociace, kterou tady uvádíte. A mohli bychom vzpomínat dál a dál. Jistě, že to, co tady uvádíte, odráží vaši zkušenost. Významné tedy je nejen, jaké se ve škole předávají informace a pro žáky to, jaké se předávají informace, je mnohdy až druhořadé. Žáci chodí do školy hlavně proto, aby se zde, jak jste tady říkali, potkávali s kamarády a aby s těmi kamarády zažívali legraci. Takže to, že tam chodí pro nějaké informace, to je pro ně skutečně až ve druhé rovině. No ale vrátím se zpět k této myšlence. My bychom si přáli, aby bylo významné pro žáky, že se zde předávají nějaké informace. Pro ně, jak jsem teď řekla, to zase tak významné není. Ale když se podíváme na celou situaci jako pedagogové a jako veřejnost, tak kromě toho, co se ve škole předává, je hodně důležité i jak se to předává. To znamená, jakými metodami se informace zprostředkovávají. Jakým způsobem se vytvářejí nové vědomosti a dovednosti. Možná si vzpomenete na to, že když jste chodili do školy, tak jistě, že jste vedle disciplín, které vás zajímaly svým obsahem, měli i disciplíny, které vám vadily. V těchto vyučovacích hodinách jste se nudili. Prostě necítili jste se tam dobře, těšili jste se na to, až už vyučování končí. Ale mnohdy třeba učitel dokázal tady v této disciplíně využít způsob práce, uplatnil metodu, která vás zaujala. A mohl potom způsobit to, že díky metodě, díky tomu, jak pracoval, tak dokázal vzbudit vaši pozornost i proto, co vám říkal, co sděloval. Důležitá myšlenka je, že uplatněné metody výuky mohou mít vliv na klima školy. To znamená, že mohou být jednou z příčin, která způsobuje právě to, jak se lidé ve škole cítí a co v ní prožívají, jak školu hodnotí. Zdůrazňuji ovšem, že jsou pouze jednou z příčin, protože vůbec těch okolností, které způsobují, jak se lidé ve škole cítí, je ještě mnoho. Zase bych ráda uvedla příklad. Pocity z toho, co se ve škole odehrává, určitě jsou jiné tehdy, když přijde učitel a má jenom velice suchý, formální výklad. Nebo tento jeho výklad, který by na základní a střední škole měl mít charakter spíše vysvětlování, už tady je vedený jako teoretická přednáška. Jinak se budete cítit, když budete mít možnost v malém kolektivu diskutovat, kdy budete mít možnost uplatnit své názory a nebudete se muset bát uplatnit tyto názory. Když se budete moct třeba zúčastnit nějakého hraní rolí, myslím si, že taková výuka vás bude víc bavit i proto, že nejenom, že budete na ní zainteresovaní, že budete co si prožívat, zajímavého prožívat, ale taky tím, že budete aktivní, tak ono to bude mnohem rychleji ubíhat. A člověk zjistí, že najednou má vyučovací hodinu za sebou a že jako kdyby šel čas rychleji, jako kdyby ten čas ubíhal jinak, než v případě, kdyby měl učitel monolog. Stále jsme ještě u východisek. Nelekejte se, že i když už uplynuly nějaké minuty, tak jsem stále ještě vlastně v úvodu.
Dalším východiskem je, že metody výuky jsou činitelem prostředí školy. Tím se vracím k tomu, co jsem řekla před chvílí na tom předchozím prezentačním okně. S dalšími činiteli, kterými jsou ty živé bytosti, které ve škole jsou, to znamená učitelé a žáci, potom způsoby, jakým komunikují, dále cíle a organizace výuky, potom materiální vybavení, s těmito dalšími činiteli jsou ve vzájemných a velmi proměnlivých vztazích. Tady bych upozornila na to, že vycházet musíme vždycky z toho, co je cílem, co chceme sdělit, kam chceme až dojít. A na základě toho potom také volíme dané postupy, jak budeme pracovat. Takže tady jsem zdůraznila, že metoda je důležitá pro prostředí, ve kterém výuka probíhá, ale může to být i naopak. Také to prostředí, ve kterém výuka probíhá, je důležité proto, jaké postupy práce volíme. Především v příznivém klimatu, a to je klima, ve kterém se cítí dobře žáci i učitelé, ale které preferují i rodiče, tam, kde mají možnost prožívat důvěru, jak už jsme tady slyšeli, kde se žáci také nemusí bát, nemají ten strach, tak se aktivně rádi zapojují do výuky. Důvěra je moc důležitá, je to moc důležitá kvalita proto, aby byli žáci ve výuce angažovaní. V případě, že je důvěra, tak také uplatňují své názory, jsou schopni činit rozhodnutí, která obhajují a vysvětlují. Tam, kde žáci cítí, že přijde po jejich názoru posměch ze strany spolužáků nebo mnohdy i učitele, kde učitel se rád baví na úkor žáků, kde je arrogantní, tak tady tyto jeho postupy velice rychle přebírají také žáci. A tady v takovém prostředí těžko můžeme očekávat potom aktivní zapojení jednotlivců do výuky. Kdo by nesl a proč, jak se říká lidově, svoji kůži na buben? Proč by to dělal? Proč by na sebe upozorňoval? No a nyní přistupuji tedy k prvnímu ústřednímu tématu, a to ke klimatu školy. Co je klima školy? Když se řekne klima školy, tak se vám mohou vybavit zase různé asociace. Tak jak jsem se ptala, co si spojujete se školou, tak se ptám teď, co si spojujete s klimatem. Když se řekne zase klima, co se vám vybaví? Jaké slovo, jakým jiným slovem byste nahradili klima? Mohou to být už i pocity. Nemusí to být ekvivalent k tomu pojmu klima, ale klidně i pocity. Atmosféra, dobře. Podnebí, výborně. Prostředí, pohoda. Nálada, ano. Dobře, a tak dál. Klima je pojem, který je hodně vágní. Některé z pojmů, z asociací, které jste uváděli, dalo by se říct, že jsou také vágní. Vágní je pojem nálada. Co si představíme pod náladou všecko? Můžeme si představit ledacos. Někdy se klima spojuje třeba také i s pojmem, jako je jakýsi emocionální tón, nebo to může být duch nebo život toho daného prostředí.
A některé z těchto pojmů jsou stejně vágní jako klima, některé z nich zase příliš básnicky, ale pro všechny platí, že asi těžko jimi vysvětlíme právě podstatu klimatu. Řekli jste, že klima může být atmosféra, řekli jste, že klima může být prostředí. Tady bych upozornila na to, že jak atmosféra, tak prostředí se uvádějí velice často v souvislosti s klimatem. Ale není to úplně totéž. Klima je záležitost kvalita dlouhodobá. Atmosféra je krátkodobá a situačně podmíněná. Prostředí je živná půda pro klima, ale není to ještě klima. Dále jste tady řekli, že klima je podnebí. Ano, česky řečeno, klima je jakési podnebí. V meteorologii tam nám to vypadne úplně jasně. A je to také ale situace, je to kvalita dlouhodobá. Krátkodobá v meteorologii je, to je počasí momentální. A stejně bychom tak mohli říct i o atmosféře ve škole, že atmosféra ve škole, která je krátkodobá nebo v nějakém podniku, v organizaci, to je také to její počasí nadneseně řečeno. Takže klima je rozhodně tady vlastně v tom prostředí psychosociálním. Je to psychosociální fenomén. Je to něco, co pociťujeme. Že klima, můžeme si říct, že je to jakýsi pocit. Je to pocit z něčeho. Je to kvalita nebo pocit, který prožívají, pociťují, hodnotí účastníci prostředí, v našem případě školy, výuky, třídy, a to právě díky tomuto prostředí. Čili můžeme říct, že prostředí nějakým způsobem působí na jednotlivé účastníky, kteří jsou součástí toho prostředí, jsou také jeho činiteli, čili oni ho utvářejí, to prostředí, ale kromě toho, že ho utvářejí, tak oni ho také pociťují, prožívají a hodnotí. A to, co pociťují, ten pocit, který z tohoto prostředí mají, to je to klima. Řekla jsem to několikrát, snažila jsem se i říct to též zase trošičku jinak. Doufám, že v dobré vůli jsem vám neudělala v hlavách veliký zmatek. Závěr je, že klima je psychosociální fenomén. Je to pocit, který máme z určitého prostředí. A díky tomu, jak tady toto prostředí prožíváme a hodnotíme. Také jsem zdůraznila, že vzniká dlouhodobě. Toto je důležité, protože chcete-li klima měnit a vzniká-li dlouhodobě, tak také změna bude velmi náročná a bude dlouhodobá. Klima školy je tedy závislé na objektivní realitě. Tou objektivní realitou je to prostředí. A dále je závislé na tom, jak tu objektivní realitu lidé vnímají, jak ji prožívají a jak ji hodnotí. Takže vlastně na tom, jaké pociťujeme klima, na tom se podílíme i my tou svojí percepcí. A každý z nás může prožívat to klima trochu jinak, protože každý má jiné zkušenosti, každý má jiný hodnotový systém. To, co jeden ještě považuje za únosné, jednomu ještě může být v prostředí jakž takž dobře, tak druhý už považuje třeba za nesnesitelné.
Záleží na tom, co vůbec očekáváte, jaké máte očekávání od života. A teďka k dalšímu dílčímu tématu, kterým jsou metody výuky. Metody výuky jsou součástí prostředí školy. A v rámci prostředí patří do oblasti, které říkáme kultura školy. Jsou součástí kultury školy. Ke kultuře školy patří například ještě formy, které se používají k práci, ať už je to třeba vyučovací hodina, nebo vyučovací blok, nebo třeba nějaký projekt. Dále ke kultuře školy patří samozřejmě cíle, které si škola naplánovala. Patří sem ale také tradice, symboly. Patří sem i rituály, které se ve škole odehrávají. Z didaktického hlediska jsou metody výchovným prostředkem. Výchovný prostředek je pedagogická kategorie, která slouží k tomu, aby nám pomohla naplnit výchovný cíl. A pochopitelně metody nemohou existovat ve škole sami o sobě. Oni nemohou fungovat sami o sobě. K tomu, abychom je uvedli k život, k tomu potřebujeme učitele a žáky. Čili potřebujeme tu živou složku, která dá metodám energii. Zde je hodně důležité, jaké mají učitelé a žáci kvality a kompetence, co to jsou vůbec za lidé, jaké mají vlastnosti, jaké mají zkušenosti, jaké mají očekávání od života pro to, aby uplatňovali ty, které, a aby byli schopni uplatňovat a chtěli uplatňovat ty, které metody. Učitel konzervativní, který vyrostl v tradiční škole, těžko bude uplatňovat nějaké, kdo ví, jaké aktivizační metody. Možná nebude schopen ani pochopit to, že dítě by mělo, žák by měl participovat na vyučování. Když mu dáme možnost, aby participoval na vyučování, tak ho bude výuka pravděpodobně i více bavit, protože se za ní bude cítit zodpovědný. A protože se bude také cítit i jaksi důležitý. Každý z nás občas prožíváme to, že nám dělá dobře, když vidíme, že si nás okolí váží, že něco dokážeme a dá nám to najevo. Dále potom je důležité také si uvědomit, že jak tedy učitelé, žáci, tak metody jsou ve vzájemných vztazích s organizací života ve škole. A to s ohledem hlavně na to, že pokud si vymyslíme, že budeme uplatňovat metody, vybrané metody, tak musíme jistě respektovat i to, jaká je organizace života školy. Můžeme si naplánovat sice práci v projektech, ale pokud nás omezí časový průběh vyučování, tak těžko můžeme realizovat v 45 minutách projekt, který je třeba na celé dopoledne. Aktivizační metody. Aktivizační metody udržují žáky v aktivitě. Díky aktivizačním metodám má žák mnohem více svobody, může pracovat samostatně a díky tomu, teď ještě vracím se o krok zpátky, může pracovat samostatně, ale ta samostatnost znamená, že je odpoután od učitele. On může sice pracovat samostatně, ale klidně ve dvojcích, ve skupinách,
Samostatně může pracovat i celá třída, ale bez toho, že by měla neustále za zády učitele. Čili je buď jednotlivcům nebo kolektivu třídy svěřena zodpovědnost a potom také samozřejmě očekává se od nich i větší angažovanost a určitě musíme počítat s tím, že učební činnost bude pro ně náročnější. Z toho důvodu se mnozí žáci také aktivizačním metodám brání. Mohli bychom si myslet, že všichni žáci budou velmi nadšeni, když budeme je neustále aktivizovat a v každé vyučovací hodině jim dáme příležitost, aby byli aktivní a budeme je zapojovat do činností. Mnohdy, když přijdete zase s nějakou aktivizační metodou, tak slyšíte reakci žáků už zas. Záleží vždycky samozřejmě na tom, kterém kolektivu jako vůbec. Třída jako škola, to je živý organismus a ne vždycky samozřejmě budou naladěni na to a budou jako dostatečně odpočatí a dostatečně schopni mít prostě sílu být ve výuce angažovaní. Může se stát, že vaše, nebo vaše ne, ale vyučovací hodina bude například po nějakém náročném tématu a ta třída bude ráda, když učitel předně předstoupí a téma jim předá klasickým výkladem. Dál bych se ráda věnovala nyní jednotlivým typům klimatu s ohledem na uplatňované metody. Výjdu z toho, že i když je v literatuře a výzkumy to dokazují, klima specifické pro to dané prostředí, nebo naopak, každé prostředí má své specifické klima, tak pro naše účely je možné podle určitých podobností vytvořit z jednotlivých klimat typologie. Můžeme potom hovořit o typech klimatu podle různých kritérií. No a my se zase podíváme na jednotlivé typy klimatu s ohledem na to, jaké metody se v těch kterých typech klimatu uplatňují. Tak, první typologie je členěna na jednotlivé typy podle toho, zda je v prostředí školy věnována pozornost lidem anebo pracovním úkolům. Ptáme se, co zde má přednost, pracovní úkoly a nebo člověk. Můžeme dojít k pěti variantám. První typ je velký zájem o lidi a malý zájem o pracovní úkoly. Z hlediska člověka je to dobře. Z hlediska toho, že ve škole, ve třídě, ve výuce, ale klidně i v organizaci očekáváme výkon. A scházíme se tam proto, abychom ten výkon podali. Aby se pracovalo efektivně. Tak tady tento typ, ten by nás pravděpodobně neuspokojoval. Projít si můžeme ještě i ty další typy. A předpokládám, že budete souhlasit se mnou, že ideál nejenom pro školní prostředí je typ 2, kde se setkáváme s velkým zájmem o pracovní úkoly, tak s velkým zájmem o lidi.
Ale vzhledem k tomu, že jsme všichni jenom lidé a že bychom se měli také pohybovat i v reálném životě, tak budeme rádi, když se setkáme i s tím typem 3, kde je střední zájem o lidi a střední zájem o pracovní úkoly. No a jak to potom v takovém prostředí vypadá? Co se zde odehrává? Klimatickému typu 2, eventuálně 3, odpovídají metody, které umožňují aktivní učení se žáků. Možná se vám zdá být krkolomné, když mám zvratné zájmeno se u učení, ale je to tak úmyslně. Teďka to berte jako odbočku. V pedagogice se používá u aktivity žáka učení se. Nejen učení, ale učení se, aby se zdůraznilo, že žák je aktivním subjektem při učení se. Ano, takže je to správně. Dále potom je důležité, aby učení probíhalo na více úrovních. Na více úrovních, vzpomeňte si, nevím tedy, jestli máte, ale na co. Existuje takzvaná Bloomova taxonomie, říká vám to něco? Ano. Takže s ohledem na Bloomovu taxonomii, která pracuje s myšlením nižšího a vyššího řádu, je třeba, aby učitel formuloval cíle, které budou činnosti, které bude se žáky ve vyučování odvíjet, tak budou rozvíjet jak nižší, tak vyšší myšlenkovou činnost. Nezůstanou jenom u té nižší úrovně, která se orientuje na pamětní učení a na zvládnutí učiva tak, že se ho naučíme nazpaměť. To je málo. Proto jdeme výš, jdeme i na ty vyšší úrovně, kde se učí žáci také analyzovat, syntetizovat, hodnotit, argumentovat. Dále potom v tom klimatickém typu 2 půjde i o to, že se budeme snažit, aby když už se něco učíme, tak aby to učení směřovalo k trvalému uchování poznatků. Aby to nebylo o tom, že se něco naučíme, a to jenom třeba pro potřebu zkoušky, a po zkoušce, tak jak to někdy bývá, to velice rychle zapomeneme, aby nám v hlavě zůstalo místo zase na další učivo. A my to kolikrát zapomínáme i proto, že jsme se to opravdu naučili nazpaměť, že jsme poznatky nepropojovali, že jsme si neuvědomovali vůbec, jak učivo souvisí s praxí. No a další důležitý aspekt je, že v klimatickém typu 2 se také respektují individuální zvláštnosti. Já už jsem před chvíli řekla, že škola a třída je živý organismus, proto bychom měli počítat tím, že aktivity, které se zde odehrávají, jsou proměnlivé. Používané metody mohou ovlivnit život žáků. Mohou tedy způsobit to, jestli jsou ve výuce spokojení nebo ne. Mohou umožnit to, že se žáci a učitelé vzájemně lépe poznají. Těžko to jde například při klasických tradičních metodách. Těžko někoho poznáte, když jako přednášející budete mít jenom monolog a nestojíte o to, aby vám ti, kteří vás poslouchají, také něco sdělili. Nemusí to být vždycky jako o nich samotných, ale o tom, jaký mají názor na
různé problémy, které ve výuce řešíte. Samozřejmě, že při metodách aktivizačních se lépe mohou poznávat také vzájemně žáci. Jako příklad bych uvedla třeba různé rozhovory v kruhu nebo třeba různé skupinové aktivity, kooperativní aktivity a podobně. Samozřejmě, že metody mohou ovlivnit i to, s jakými lidmi se budou lidé kontaktovat. V případě, že mohou žáci participovat na výuce, tak si mohou také volit to, říci zcela neformálně, s kým chtějí pracovat ve skupině. Tady toto má své výhody, má to své nevýhody. Jaké to má výhody, když si mohu říct, s kým budu pracovat? Samozřejmě, tím pádem s ním budu chtít pracovat. Ano, bude mě s ním dobře. Z toho už může plynout hned nevýhoda, ale že se budu bavit i o věcech, které nesouvisí s tím, co chci řešit, nebo co bych měl řešit jako úkol. No, a nevýhoda třeba, když mohu být pořád s tím stejným, ano, nemusí docházet k obměně těch malých skupinek. Tak, ano, jako to samozřejmě může ovlivnit spíš ten pedagog tady toto, protože on si určí klíč, kritérium, podle kterého chce skupiny zcela úmyslně tvořit. To je docela velikánský problém tady ten, že nám někdo prostě zůstane nebo někteří zůstanou, které nikdo nechce. Je to problém, ale i když já jako pedagog budu rozhodovat, kdo s kým bude pracovat, tak já se mohu také dostat do docela svízelné situace, že vytvořím skupiny a do těch skupin právě dám člověka, kterého nikdo nechce a opět může nastat jako zemětřesení. Takže i samozřejmě, když se tím budu snažit já jako pedagog, který určí, kdo s kým bude pracovat, budu se snažit vyvarovat, aby někdo nezbyl, tak přesto to ještě nemusí řešit situaci, že spolu budou chtít spolupracovat. Tak ještě k tomu se dostaneme za chvíli. Tak, dále potom používané metody mohou ovlivnit i to, že se naučí pracovat žáci s různými sociálními, já jsem to nazvala jako ctnosti, možná příliš znešeně, ale takovou sociální ctností třeba může být právě ta spolupráce. Že se naučí spolupracovat. Mnohdy i v zaměstnání máme problém, že nedokážeme spolupracovat, protože jsme se to ve škole nenaučili. Nedokážeme požádat o spolupráci, nedokážeme ji nabídnout. Od malička jsme byli vedeni k tomu, vždycky, když přišel nějaký úkol, tak se s tím vyrovnat sami. A byla ostuda někoho požádat. A ukázali jsme svoji slabost, když jsme se nedokázali s tím úkolem porvat sami. Ale v současné době i tím, jak roste množství informací, jak je velikánský tlak na výkon lidí, tak se ukazuje jako stále potřebnější, abychom dokázali nabídnout a přijat pomoc druhých lidí. Samozřejmě takovou sociální ctností může být i zodpovědnost, může být i trpělivost, může být i tolerance. Další teda, ano, to jako odpovědnost za svá rozhodnutí, to už jsme zmínili mockrát. A potom metody, které se uplatňují ve škole, mohou skutečně pomoci i tomu, jestli budeme schopni se v životě jednou prosadit nebo ne. A uplatnit se v rámci veřejného života. V rámci té první typologie bych chtěla ještě zmínit a odpovědět na otázku, kdy se cítí žáci ve výuce spokojení. Tady těch několik výstupů
To nejsou mé smýšlenky, ale jsou to výstupy z výzkumu, který se dělal v Německu, kde se dotazovali žáků právě na tu otázku, kdy se cítí ve výuce spokojení. A žáci odpovídali tedy. A já jsem vybrala právě z těch odpovědí hlavně ty, které se týkají té aktivní participace žáků na životě školy. No a to potom je, že cítí se spokojení tehdy, když mohou se účastnit samostatného objevného učení. Když mají ve škole radost a mohou prožívat úspěch. Když je podporována jejich osobnost, když je respektována jejich individualita a podporována jejich osobnost. A když se také mohou podílet na životě školy. Velice důležitý argument, který už sem sice nepatří, ale zmíním jej. Žáci zdůrazňovali také, že aby byli ve třídě spokojení nebo ve škole spokojení, tak potřebují cítit spravedlnost, spravedlivé zacházení. A ještě jeden, organizační přehlednost byla také velice důležitá. Přehlednost a jasnost pravidel. Potřebují vědět, že věci, které očekávají, nastanou. No a na závěr stará řecká moudrost. Učit se neznamená plnit hlavy jako vědra vodou, ale zapalovat oheň. Myslím si, že tady toto je hodně silná myšlenka, která je důležitá zvláště pro člověka současné moderní společnosti. Je pro něho důležitá stejně tak, jak byla důležitá kdysi dávno v antickém starověku. A myslím si, že jako o to je významnější, jakože zůstala aktuální i dnes. Čili tady bychom spíš mohli zmínit, že ve škole má význam spíš formulovat a zabývat se formálními cíly. Směřuje to mnohem víc k takzvanému didaktickému formalismu. A tady tento didaktický formalismus, ten se zabývá hlavně tím, jak se učit, jak probíhají myšlenkové procesy a jak se vůbec, co se odehrává v naší hlavě při učení se. Mnohem víc tedy tady tato myšlenka straní didaktickému formalismu než didaktickému materialismu. Didaktický materialismus, ten se zase zabývá hodně obsahem a učivem. Stále jsme ještě u té první typologie, no a dostávám se k metodám kritického myšlení. A to z toho důvodu, že právě tomu klimatickému typu 2, který jsme zmiňovali jako klimatický typ, kde se zohledňují jak pracovní úkoly, tak se zohledňuje i člověk, odpovídají i aktivizační metody, které souvisejí s metodami kritického myšlení, které jsou součástí kurzu čtením a psaním ke kritickému myšlení. Předpokládám, že tady o tom už jste slyšeli. Kdo slyšel, zvedněte ruku. Ano, ano. Tak jenom rychle zhrnu, aby z toho měli jakýsi zážitek i ti, kteří ještě neslyšeli. Tady tento kurz k nám přišel v roce zhruba 97. Když říkám k nám, tak myslím do republiky. A jeho smyslem bylo, aby seznámil učitele s konstruktivistickými postupy v pedagogice. A ty konstruktivistické postupy nebo konstruktivistický pedagogický směr vychází z toho, že výsledky učení by měly být výsledky samostatné aktivní činnosti,
toho, kdo se něco učí, a neměly by to být výsledky toho, že si, když se něco učíme, tak, že si pouze zapamatujeme nějaká hotová fakta. A to jenom na určitou dobu. Konstruktivistická pedagogika předpokládá, že poznatek se konstruuje a že se nový poznatek systematizuje, uchovává do původního systému informací. Proto se pracuje také i s myšlenkovými mapami. No a metody rozvíjící kritické myšlení a vůbec kritické myšlení podporovalo tady tento pedagogický konstruktivismus. Když šlo o to rozvíjet kritické myšlení, tak se pedagogové snažili, aby se žáci k poznatku, ke kterým dospějí, aby se vždycky nad ním zamýšleli, aby nepřijímali všechno, co k ním přichází, a může to být třeba i z odborné literatury, ale aby se učili pochybovat nad tím, co k ním přichází jako informace, aby myšlenky podrobovali nezaujatému skepticismu, aby teprve až na základě těchto pochybností a na základě jakéhosi hodnocení myšlenek, které k ním přicházejí, si udělali na věc vlastní názor. Kritické myšlení potom mohlo být cílem naučit lidi kriticky myslet, ale mohlo být také obsahem a mohlo být také postupem a metodou. S kritickým myšlením souvisejí metody, které někteří z vás znáte. Jsou to metody, které jsou založené na čtení a psaní textů, ale také na diskusích. A oni mají některé z nich taky takové velice líbivé názvy, jako třeba pětilístek, nebo poslední slovo patří mně, nebo znamenkování, nebo například čtení s předvídáním, nebo Venův diagram. A hovořit bychom mohli o další, jednu ještě třeba, která se týká diskuse, tou je diskusní pavučina, která učí diskutovat a argumentovat. Metody rozvíjející kritické myšlení aktivují myšlenkové procesy. Aktivují je proto, protože je vám předložena myšlenka a vy ji nepřijmete okamžitě, ale podrobíte ji skutečně kritice. Inspirují žáky k diskusi. Velice často se poznatky, které učitelé předkládají, tak se diskutují, když ne s celou třídou, tak alespoň ve dvojicích nebo v malých skupinách. Žáci jsou aktivně zapojeni do učení. Málo kdy se využívá výklad, a když se využívá výklad, tak má spíš charakter takové polopřednášky, kdy se do přednášky nebo přednášku prolíná diskuse. Dále potom kritické myšlení podněcuje změnu. Žáci by si měli uvědomit, do jaké míry se změnilo jejich dosavadní poznání s poznáním, které si vytvořili na základě nových informací. Žáci jsou vedeni k hlubšímu promyšlení problémů. Přečtou si stránku a pokud tedy mají s uvědoměním analyzovat text, tak po přečtení stránky většinou ví, co si přečetli. A ne, jak to kolikrát bývá při tradiční výuce, že si přečtete stránku nebo kapitolu a vůbec nevíte, co jste četli. Protože to jenom přejedete očima a nepřemýšlíte nad tím, co čtete. A to je potom samozřejmě ten problém, který se objevuje i v různých mezinárodních testech, kdy naši žáci zjišťují, že jsou čtenářsky negramotní. Nedokáží pracovat s textem. Přečíst text neznamená taky si z toho textu něco odnést.
Potom důležité také je, že tyto metody je vedou k tomu, aby se učili formulovací otázky. Otázka je důležitá proto, abyste, ona vás motivuje pro učení. Pokud máte otázky, tak jste také zaměření na to, co se dál bude při předávání poznatků odehrávat. Mám otázku, vnitřní motivace ve mně mě říká, dozvím se v průběhu vyučování na tuto otázku odpověď, čili ta otázka může žáka držet při pozornosti, aby sledoval to, co se ve vyučování odehrává. Důležité je, aby žáci na začátku vyučovací hodiny měli otázky. A někdy se vyplatí, i když mají otázky, které učitel považuje za nesmyslné. I ty nesmyslné otázky kolikrát jim umožní to, že se aktivizují dávat pozor na to, jestli bude ten jejich nesmysl nějakým způsobem v té vyučovací hodině řešen, jestli se k tomu učitel ještě vrátí. Potom, ano, kritické myšlení povzbuzuje žáky také k sebevyjadřování, ke sdělení vlastního názoru. Ale to jde tehdy, a už jsem o tom mluvila, u těch východisek, když se žáci nemusí bát, že budou středem posměchu, když řeknou náhodou něco, co není zrovna, co neodpovídá realitě. Jistě, že učitel by měl ale dopředu sdělit pravidla, ve kterých odmítne, aby žáci se dotazovali nebo odpovídali nebo vyjadřovali vulgarity a myšlenky, kterými by měli ubližovat druhým spolužákům. No a postoupíme dál, postoupíme k druhé typologii. A tady v této typologii je kritériem pro třídění klimatu do jednotlivých typů způsob, jakým je škola vedena a vůbec jak moc je umožněn, aby žáci prožívali sounáležitost toho, co se odehrává ve škole, s tím, co je normální život. Takže způsob vedení školy a její vztah k životu je kritériem, podle kterého dochází k rozdělení klimatu do čtyřech typů. První typ, autokratické vedení od života se izolující. V tomto typu klimatu se velice často uplatňují metody, kde může poukázat učitel a prožít svoji důležitost. Kde bychom mohli hovořit klidně o pedeutocentrismu, že učitel je v centru veškerého dění. Čili jsou to metody, které aktivizují především učitele. V druhém typu sice je vedení autokratické, ale už se přibližuje životu. Už se stává také, že žáci mají možnost sledovat situaci, o které se jim ve škole vykládá, také tak, jak probíhá v životě. Učitel je sice autoritou, učitel si nenechá do svého vyučování mluvit, ale umožňuje žákům, aby se dostali také do reálného života a aby sledovali, jak se téma, o kterém se hovoří, odehrává v reálné situaci. Čili tady už je přece na straně žáků trochu větší angažovanost. Třetí typ sice znamená demokratické vedení, ale od života izolujícím způsobem. Takže tady se můžeme setkávat s metodami, které v rámci školy angažují žáky,
Jsou to kooperace, rozhovory, besedy, dramatizace. Tady takové metody žáky baví. Ale odehrává se to pouze všecko za zavřenými dveřmi školy. A taková škola hodně často sklouzává potom ke skleníkovému efektu. No a poslední je škola, která se může, pravděpodobně tedy mohu říct, že pyšnit demokratickým vedením životu blízkým způsobem. A vidíte, že metody opět takové, které umožňují aktivitu žákům a probíhají v reálné situaci, v reálném životě. Já jsem kdysi dělala výzkum, kdy jsem tady tyto typy předložila jako modely respondentům, kteří všichni měli něco dočinění se školou. Většinou to byli učitelé na základních a středních školách. A nepředpokládala jsem vůbec tedy, jako to jsem si nedovolila předpokládat, protože člověk přece jako nejsem zaš tak daleko školní realitě, nepředpokládala jsem, že většina z nich zatrhla ten typ 4. Že pocházejí ze školy, která je vedená demokraticky a životu blízkým způsobem. Tady tito lidé nemuseli mít strach z toho, já jsem po nich vůbec nechtěla, aby mě uváděli školu, aby ji nějak přesně identifikovali, ale aby popsali, co se v té škole odehrává. Na základě čeho ji opravdu ji přiblížili tady tomuto poslednímu modelu. Jistě, že i když hovořím o tom, že většina lidí uvedla tady tento typ 4, což znamená, že se zase aspoň přece něco v tom našem školství změnilo k lepšímu. Zhruba si ten výzkum proběhl asi tak před, možná už to bude i 8 roků, že není jenom situace taková, že se stále mluví o nějaké změně a nic se neděje. Samozřejmě odpovědi byly i takové, že se někteří učitelé nemohli zařadit, že se nemohli vyloženě vymezit vůči jednomu typu, ale kolísali třeba mezi dvěma typy, ano. Mezi třeba, já nevím, tou čtverkou a trojkou, že někdy života blízkým způsobem, někdy se ale třeba uzavírají do sebe. No a ještě se vrátím tady k jedné tady myšlence. Rozhovory často v reálné situaci u toho typu 4, jo, nebo vůbec, že metody, že učení probíhá v reálné situaci. Zase z didaktiky je známo, že úplně nejvíce si člověk zapamatuje a nejlépe se učí tehdy, když může být takzvaně přítom. Když může být, když jeho učení se probíhá v realitě. Tehdy se také nejlépe, nejvíce naučí. Když může nejdříve pozorovat, potom dochází třeba i k nějakému napodobování a potom teprve k teoretickému poučení. Jasně induktivní postup. Čím jsme mladší, tak tím tady toto platí více. A tím to více také platí pro oblasti, ve kterých nejsme vyloženě tak doma, které jsou nám vzdálenější. Když nemůžeme být hned takzvaně přítom, jakože všecko nelze učit v realitě, nebo ještě jinak řečeno, ono spíš méně věcí lze učit přímo v realitě, že většinu toho musíme zprostředkovávat.
Tak v tom případě je dobré, když máme možnost si na tu realitu aspoň hrát. Proč je to důležité? Protože hra nám přináší prožitek a díky prožitku si zase více pamatujeme. Dále potom, když si nemůžeme na tu realitu ani hrát, tak potom slouží, když můžeme a pomáhají, když můžeme využívat různé zástupné předměty, různé pomůcky. A teprve, když ani toto nejde, tak si musíme vystačit jenom ze symboly. Ale používat jenom symboly, symbolem je i slovo, to je opravdu v podstatě to minimum, jakým způsobem můžeme zprostředkovat nové učivo. Poznámky k úvaze u typologie 2. Je fakt, že stále ještě hodně učitelů preferuje tradiční postupy ve vyučování. A tyto tradiční ovšem nemusí vyhovovat všem žákům. Ale tady bych chtěla říct, že nejsem, že bych byla vyloženě odpůrce tradičních postupů. Tradiční postupy jsou někdy mnohem vhodnější než aktivizační postupy. Záleží na cíli, záleží na kolektivu, který máte před sebou. Jako těch okolností, které musíme zvážit, těch je hodně. Ale určitě by neměly tradiční způsoby být využívány jen. Potom možná to souvisí také i s tím problémem, to, že jsou akcentovány ještě stále velice často jenom tradiční postupy, že učitelé stále ještě hodně preferují kvality, jako je poslušnost, povolnost, podrobení se neustálé kontrole a klid na práci. Začnu od konce. Klid na práci je důležitý určitě. Když není klid na práci, když není jakási kázeň, která vám umožňuje pracovat, tak nic neuděláte. To platí pro ve vyučovací hodině. Ale jako nesmí se to stát hlavním cílem. Prostě utišit ten kolektiv tak, aby se nikdo nemohl zapojit do toho procesu učení se. Když budete neustále někoho kontrolovat, tak on přestane být svobodný. Možná začne cítit nejistotu, začne cítit strach z té neustálé kontroly. Přestane se vám projevovat. Poslušnost, povolnost. Nejsme ovce, abychom neustále souhlasili s názory té většiny. Jako člověk, zvlášť tedy moudrý člověk, já jsem teď úmyslně neřekla jenom vzdělaný, aby se vám nespojilo vzdělání jenom s tím, co se naučí ve škole, ale řekněme tedy ano, na určitém stupni vývoje, který prošel nějakým vzděláním, získal jakési zkušenosti, tak má právo na názor. No, ten poslední řádek, otázka, kde je svoboda, odpovědnost, samostatnost, iniciativa v případě, že se akcentuje poslušnost, povolnost, podrobení se neustálé kontrole a klid na práci. Na tuto otázku je potom jako docela těžká odpověď. Poslední typologie, se kterou vás teď budu ještě unavovat, je typologie třetí, která právě vychází z kritéria svoboda. První typ je uniformní klima, kde se teda určitě aktivizační metody neuplatňují, protože učitel volí formální postupy, učitel je tou neomylnou autoritou, který využívá rutinní postupy ve výuce, jeho metodické postupy jsou velmi jednotvárné, neměné. Je zase pravda, že takový učitel
vás s ničím nepřekvapí, jo, že pravděpodobně nastane vždycky to, co očekáváte. Že zase je fakt na druhé straně, že když je aktivity až přemíru, když chcete neustále vlastně ty vaše posluchači nějak zaujat, tak i toto může unavovat. Tady taky platí zase, že všeho moc škodí. Že neustálá změna zase znemožňuje koncentraci. No a dál potom ještě můžeme zmínit tedy ten druhý typ, tím je edukativní klima, což je zase jako vlastně takový vzor, který počítá i s tím, že se právě v takovém prostředí najde prostor i pro aktivitu žáků, kooperativní metody a tvořivost. Já už teďka nezmiňuji úplně všechno, abych to projela. Vidím, že čas neúprostně běží. Tak a než se dostanu k těm kooperativním aktivitám a vůbec k tvořivosti, tak bych chtěla upozornit na to, že i když sice si myslím, že většina z nás si přeje, abychom mohli pracovat v kolektivu, kde jsou příznivé vztahy. Určitě tam se budeme více těšit, budeme tam chodit rádi, nebudeme mít, já nevím, husí kůži nebo kopřivku hned předtím, než otevřeme dveře, třídy, školy nebo pracoviště, ale fakt je, a to zase není můj výmysl, ale je to výsledek výzkumu, že sami o sobě příznivé vztahy ještě nezaručí, že se ve škole budou žáci také dobře učit, hodně učit, že výsledky učení budou efektivní. Takže jako ty příznivé vztahy nemohou za všechno, ano? Jako nemohou všechno ovlivnit tak, jak bychom si přáli. A pokud není přece, pokud necítí žáci tlak na výkon, určitý tlak na výkon musí být, pokud ho necítí, tak vlastně oni dokonce prožívají až frustraci. Vlastně ten určitý tlak na výkon je motivuje k tomu, aby vůbec podávali nějaké výsledky. Tam ještě ta věta pod myšlenkou v závorce konflikty se řeší diskusí, to patří ještě k tomu na předchozí stránce, v podstatě k tomu edukativnímu klimatu, ano. To patří, to mělo být za tím, že vztahy mezi žáky jsou většinou přátelské. Takže a pak teprve, aha, už. A pak teprve tam to mělo být o těch vztazích. No a teďka poznámky ke kooperativním a tvořivým aktivitám. Kooperativní aktivity. To jsou takové aktivity, které jsou založené na spolupráci. Většinou si je představujeme, když se pracuje ve skupinách. A vůbec, proč se takové kooperativní aktivity realizují? Skupinová práce by měla eliminovat nevýhody individuální formy práce a hromadné formy práce. Při skupinové práci by měli mít možnost jednotlivci více aktivity, být sami více aktivní, což nejde při hromadné formě práce. Při skupinové práci se nemohou tak schovávat jeden za druhého, tak jak je to při hromadné formě práce. Tedy každý má dost činnosti, každý za tuto činnost nese jakousi zodpovědnost. Potom může se zde uplatnit i diferenciace podle různých kritérií, to je taky důležité, že se může zohlednit to, co jednotlivec potřebuje, v čem je dobrý, co umí. No a jistě, že při skupinové práci se učí
učí se projevovat, prosazovat adekvátně, spolupracovat. Ovšem, ne vždycky, já jsem tady napsala vůbec, jaké asociace si zase můžeme spojovat s kooperací, ještě dál, že je sdílením, pomocí, podporou, spoluprací. Ne vždycky, když se snažíme o kooperaci ve výuce, tak ne vždycky se nám ta kooperace podaří. A to i tehdy, když zorganizujeme, když vytvoříme skupiny, když vytvoříme vnější podmínky pro to, aby ke kooperaci došlo, ještě k ní nemusí dojít. A to proto, že někteří žáci vůbec nejsou schopni spolupracovat, jsou to velice silní individualisté a další důvod může být ten, že tam budete mít také třeba i žáky, kteří sice jsou kooperativně naladění, ale nebudou spolupracovat, protože vidí, že v jejich okolí jsou žáci, kteří jsou nastaveni spíš na soutěž a oni by vlastně tím, že jedni by spolupracovali, druzí by soutěžili, tak v nevýhodě by byli ti, kteří chtějí spolupracovat. Čili vznikne u nich v podstatě taková obranná bariéra a začnou také soutěžit. Při kooperativních aktivitách se mění role učitele. Učitel se stává facilitátorem, ten, který podněcuje činnost, který povzbuzuje žáky. No a teď bych se ještě ráda dostala ke tvořivému přístupu. Jsem to přeskočila. Tvořivý přístup k práci je možný u různých žáků, nejenom u těch, kteří mají vyšší stupeň intelektu, což je velice důležité. A je to důležité i z toho hlediska, že pokud mohou žáci ve vyučování tvořit, tak mohou díky tomu i pocítit úspěch, být kladně ohodnoceni. A do tvořivé činnosti se mohou zapojovat i méně průbojní žáci, pokud vytvoříte menší skupiny. Tak, dále. Příznivé klima školy můžeme charakterizovat jako klima, když si vzpomeneme teďka na ty jednotlivé typy ve třech typologiích, které je charakteristické velkým zájmem o lidi i o pracovní úkoly, je edukativně zaměřeno a můžeme v něm také nalézt demokratické vedení a vůbec životu blízký způsob výuky. Důležité v rámci příznivého klimatu je, že hlavní roli zde hrají lidé a vztahy mezi nimi. To je velice důležitý aspekt. Aspekt, který se váže jak k uplatňovaným metodám, tak k samotnému tomu klimatu. No a nutné zde je, aby vznikl soulad mezi pracovními povinnostmi a podmínkami k práci. Na jedné straně je řada úkolů, na druhé straně ovšem je, jaké jsou vytvořeny podmínky k tomu, aby ty úkoly mohly být splněny. S tím se setkáváme jak ve škole, s tím se setkáváme i na pracovišti. Člověk by mnohdy rád ledacos udělal, ale když k tomu nemá vytvořené podmínky, tak těžko může ukázat, jak je dobrý. Proto by mělo být hlavním takovým cílem všech vedoucích pracovníků, manažerů, ale také učitelů ve třídě, aby se snažili nalézt to, k čemu má jednotlivec potenciál a právě na tom stavět. Zohlednit potenciál tak, aby byl v souladu s tím, co potom člověku chcete, aby byl v souladu s úkoly,
které mu zadáváte, protože jenom tak se může ten člověk plně rozvinout. A pro něho je to potom velice důležitá vnitřní motivace, protože vycházíte z toho, na co on má, a nemusíte ho ani tolik kontrolovat a hlídat. No, kdyby bylo více času, tak bychom se ještě mohli bavit dál o tom, jaký význam tady má uspokojení základních lidských potřeb. Zase, pokud nejsou uspokojeny základní lidské potřeby, tak opět můžete chtít jenom velmi omezeně po lidech, aby se zabývali vyšší myšlenkovou činností, čímž je učení. Ještě máme 10 minut, nebo už končíme? Dobře. Dále potom rozhodují jistě i materiální, prostorové a organizační podmínky. Kdy se žáci ve škole angažují? A jistě by se to dalo modifikovat i na zaměstnance. Když jsou motivovaní a podněcovaní, když mají možnost být samostatní a seberealizovat se, ukázat právě, v čem jsou dobří. A když se jim to podaří, tak samozřejmě za to cítí ohodnocení, ocenění. Když mohou prosadit své schopnosti, když poznají ve své činnosti smysluplný cíl. Toto je hrozně moc důležitý aspekt. Dělat věci, které mají smysl. Susan Kovalíková říká, že mozek ve svém okolí neustále vyhledává význam, smysl. Když dojde pochopení, tak vlastně odměňuje sám sebe, ale organismus také samozřejmě, velice příjemnými pocity, které jsou potom jako taková radost toho, že jsem něco pochopil, na něco přišel, které slouží jako vnitřní motivace. A člověk se učí, protože má radost učení, a ne proto, jakou z toho dostane známku. Všichni známe to, když jsme řešili nějakou úlohu a teď jsme se s tím dlouho trápili a pořád nám to nešlo a už bychom s tím nejradši praštili. A potom jsme na to najednou přišli. To byl pocit, jakože člověk opravdu něco vyřešil, sám vyřešil. Pak máte chuť se pouštět i do dalších věcí. Ale když zavřete knihu a řeknete si, já mně to nejde a já už půjdu od toho pryč, když odejdete od nevyřešené práce, tak máte tendenci, časem si na to zvyknete, potom odcházet i od dalších nevyřešených aktivit. Další aspekty, které se týkají spolupráce s ostatními spolužáky. No a dál potom je tu také i několik poučení, jak by se měli chovat učitelé, když chtějí vytvářet příznivé klima. Já už zase přeskočím kousíček dál, protože bych se ráda dostala ještě právě tady k tomuto. Adekvátní metoda výuky. První věta, která je tučně napsaná, má význam, proto je tučně. Metoda sama o sobě není ani dobrá, ani zlá. Vždycky je důležité to, jakým způsobem se používá, kdo ji používá, za jakých okolností používá. A několikrát, co by měl učitel zvážit, nemusí to být učitel, ale každý, kdo se něco učí, než uplatní nějakou metodu, než uplatní nějaký pracovní postup, povede tady tento postup k dosažení cílů a tím nejjednodušším způsobem. Jako někdy to nezjistíte hned na začátku, protože někdy je ta metoda pro vás nová, napřed si to musíte vyzkoušet. A teprve potom zjistíte, jako jak moc jste museli vyvinout úsilí, abyste dospěli k cíli. No, pokud to bude velké úsilí, bude vaše práce velmi namáhavá, výsledky nebudou efektivní, no tak příště už ji nepoužijete.
Dále dojde k prohloubení znalostí a rozvoji dovedností. Zase umožňuje učení na více úrovních, nebo zůstává třeba jenom na té rovině paměti. Paměti je málo. I když samozřejmě někdy, jako jistě jsou témata, která nelze zvládnout jinak než pamětní, ale jsou potom také témata, která můžete zvládnout i jinak ještě než pamětně. Já jsem teďka měla třeba na mysli, jak těžko studenti medicíny, když se učí anatomii, tak jako co nad tím napřemýšlí zase hrozně moc. Tam jsou opravdu dávky učiva, které musí zvládnout nazpaměť. Není zbytečně efektní, na to také pozor, jako metoda by neměla válcovat obsah a cíl. Jako nemělo být o to, že budeme zaujati tím, co a jak, ne co, ale jak se to děje a vůbec nebudeme schopni sledovat, co se přitom učíme. Někdy nemusí být ani efektní, ale třeba je složitá. A člověk, než pochopí postup, tak vůbec vlastně nevěděl, o čem byla řeč. Přeskakuju, kolik zabere času, jak je náročná na prostor, jaké pomůcky budeme potřebovat. Mnohdy se učitelé aktivizační metodám brání, protože jsou hodně časově náročné na přípravu a dále potom také, ale i na vlastní aktivity ve výuce. Zvládne učitel pracovní postup? Aplikoval už tuto metodu a s jakým úspěchem? Tady bych doporučila, že pokud volí učitel metodu a pracoval s ní jenom jednou a nepodařilo se mu tak, jak očekával, nedařilo se mu, jak očekával, neměl by se hned vzdávat. Jiný kolektiv může znamenat taky jiný výsledek. Odpovídá metoda jeho vyučovacímu stylu? To bychom se zase mohli bavit dál a dál. Učitel má určitý vyučovací styl, jiný styl učení zase mohou být žáci. Jiný mohou mít žáci. A teď v tom kolektivu, co žák, může být jiný styl učení. Učitel většinou upřednostňuje metody, které a těmi také vyučuje, které odpovídají jeho učebnímu stylu. Tyto zase ale nemusí vůbec odpovídat tomu, jak se učí žáci. A nejlépe se učíme, nejvíc si pamatujeme tehdy, když můžeme uplatnit svůj styl učení. Teď, jestli žáci budou muset při použití metody pracovat rychle, pomalu, vyžaduje-li kontrolu. No a na závěr jsem si pro vás připravila takové jako velice kratičké výsledky z průzkumného šetření, které dělala moje diplomantka. Dělala je kvalitativním postupem s 5 učiteli na střední škole sociálního zaměření. A ptala se učitelů, tady vidíte, umíte číst, jestli ovlivňuje klima jednotlivých tříd, jestli tedy klima ovlivňuje výběr výukových metod. A dál potom, jestli jsou výukové metody ovlivněné také věkem žáků. Odpovědi si můžete přečíst. Můžeme dál? Zajímavá docela poslední věta psaná kurzívou. V tom prvním odstavci na prváky platí spíše autoritativní pozice pedagoga, výklad a kázeň. A s tím mám dobré zkušenosti. Je pravda, že my našim budoucím učitelům říkáme, že by měli nejdříve, když dostanou nový kolektiv, tak spíš vystupovat
autoritativněji. Neříkám ale jako takový nějaký ten hysterický učitel, který běhá po třídě a jenom se rozčiluje, ale rozhodně by měli stanovit pravidla, na těch trvat a teprve potom povolovat úzdu, teprve potom se stávat těmi, kteří umožňují demokratický život v kolektivu. Tak. No a poměr mezi klasickými aktivizačními metodami, učitel jeden uvedl, že je to asi tak 60 na straně klasických a vlastně ten zbytek jsou aktivizační metody. A úplně na závěr, co je to klima? Ve smyslu příznivé klima. Klima znamená komunikaci a kooperaci, pozitivní ladění, dále potom velice důležité jsou inovace ve výuce, aplikace moderních metod a aktivitu. A úplně nakonec, já vám to potom ještě vrátím, ale protože někteří už utíkají, děkuji za pozornost. Takže.